Dobrý večer. Já bych vás tady chtěl přivítat na shromáždění strany svobodných občanů, které jsme koncipovali jako podporu premiéru Nečasovi, aby zabránil uvolnění zhruba 90 miliard korun z devizových rezerv České národní banky pro Mezinárodní měnový fond. Jmenuji se Karel Zvára a jsem předseda Pražského sdružení svobodných. Nyní bych rád předal slovo prvnímu řečníkovi, kterým je předseda strany svobodných občanů Petr Mach. Děkuju Karlovi Zvárovi za zahájení této demonstrace a děkuju vám všem, že jste dorazili, že jste obětovali kus svého soukromého času ve prospěch věci, která je společná, která se týká celé republiky, která se týká všech občanů České republiky. Protože jde zde o odeslání 90 miliard korun z našich devizových rezerv jako půjčku Mezinárodnímu měnovému fondu. Ovšem, tento Mezinárodní měnový fond to má záhy půjčit Itálii, případně dalším krachujícím státům eurozóny. A je naprosto evidentní, že pokud po uplynutí té výpůjční lhuty, pravděpodobně by to mělo být 5 let, to nebude Itálie schopná vrátit, jakože nebude, tak nebude ani Mezinárodní měnový fond schopný vrátit tu půjčku nám. Tedy to, proč nás to všechny tak rozčílilo, je to, že se vlastně jedná ne tak o půjčku, ale jako o poslání těch peněz de facto do černé díry eurozóny. A když se ptáme, čí jsou ty devizové rezervy, tak já musím říct, jak vznikly. Vznikly za posledních 20 let tak, že když centrální banka bránila zhodnocování koruny, tak mu bránila tak, že tiskla peníze, tiskla koruny a za koruny kupovala devizové rezervy. To tištění korun ale nevytváří bohatství, jak každý ví, to způsobuje inflaci a ceny v průměru vzrostly za těch posledních 20 let několikanásobně. Zaplatili jsme si ty devizové rezervy my všichni 10 milionů občanů České republiky. Tedy oprávněně se ozýváme proti tomu, aby byly někam odeslány. A my jsme zvolali tuto demonstraci jako podporu Petru Nečasovi v tom jeho snad váhavém, snad postoji, který je proti tomu poslání, ale úplně jistí si tím nejsme. Myslím si, že sehrálo obrovskou důležitou úlohu to, že spousta z nás, z vás a dalších poslali dopis. Poslali dopis panu premiérovi, ve kterým ho prosili nebo podporovali v tom jeho postoji a on to určitě vnímá. Je tím na jednu stranu možná potěšen, že ho jako prosíme nebo podporujeme, je na druhou stranu znejistěn, ale my si vlastně jistě nejsme. Petr Nečas, stejně jako Mirek Topolánek, říkali, jak jsou velmi proti euroústavě a Lisabonské smlouvě a pak ji schválili. Tedy my nemáme tu jistotu. Pokud jsme tedy přišli podpořit Petra Nečase, tak bych spíš řekl, přišli jsme podpořit polovinu Petra Nečase, tu polovinu, která mu říká, aby ty peníze neposílal. A chceme, aby nepřevládla v něm ta jeho druhá polovina. Myslím si, že toto shromáždění je i příležitostí k tomu, abychom se ohradili proti nesoudným a nestoudným výrokům pana místopředsedy vlády Kalouska, který říká, když tam nepošlem to, co oni chtějí, tak se staneme vojenskou letadlovou základnou Moskvy. Tak to tady strašil pan Topolánek, když jsme my byli proti Lisabonské smlouvě. Takže to je už asi jediná písnička, která jim zbývá. Byl to samozřejmě pan Kalousek, který v květnu poskytl záruky za další půjčky Portugalsku a nyní chce poslat de facto cokoliv. Petr Nečas je v docela těžké situaci. On v pátek, ve čtvrtek, když odlétal na to zasedání do Bruselu, měl těžký den, scházel se tady s Medvěděvem a já nevím co všechno. Přijel tam na večeři, pak myslel, že půjde na hotel a pak se bude jednat druhý den, ale ne. Paní Merkelová je tam držela na té vozovkách večeři do 5 do rána a o té věci, že se má poslat dohromady 200 miliard eur a z našich devizových rezerv 3,5 miliardy eur, tedy zhruba 90 miliard korun, se pan Nečas dozvěděl až ex post, to byl závěr takzvané euroskupiny, že tedy
my, kdo nejsme v euru, máme poslat jim, kteří jsou v euru a kteří jsou v problémech. Takže řekl bych, že je potřeba tomuto všemu jasně říci naše ne a je skvělé, že jste se tu shromáždili, je skvělé, že to média úplně neignorovala, že se vzedmula evidentní vlna odporu, že všechny ankety, které jsou různě na webech dělány, jsou proti poslání peněz. Ale zdaleka to neznamená, že máme vyhráno. Ty náznaky, které máme, jsou, že tlak je obrovský, abychom ty peníze poslali. Ale jeden vzkaz mám ještě pro paní Merkelovou. Ona si možná myslí, že zachrání eurozónu, ale spíš si myslím, že si to nemyslí. Že stále jenom hrají o čas a že našich 90 miliard korun plus peníze od všech dalších pouze o kousíček oddálí ten krach. Ale oddálí ho tak, že o tyto peníze samozřejmě přijdeme. To znamená, pokud my řekneme jasné ne a pokud ostatní řeknou jasné ne, že jim nepůjčí, je to dobré pro ně samotné. Je to dobré pro ně samotné, protože se přiblíží jediné skutečné racionální řešení a to je přiznání, že udělali chybu, to je přiznání, že eurozóna byla od počátku chybným konceptem a to je rozpad eurozóny. Vzpomeňme si, jak pomohlo Slovensku, když jejich měna začala odrážet poptávku a nabídku po slovenském zboží a nebyla to silná koruna, která bránila jejich exportu a přílivu kapitálu. Slovensko bylo v tíživé situaci po rozpadu sovětského bloku, po pádu komunismu, tam byla koncentrovaná zbrojní výroba a prostě ta silná československá koruna, která odrážela poptávku po škodovkách, poptávku po koruně ze strany turistů, kteří přijížděli do Prahy, byla prostě nepatřičná pro Slovensko. A to měnové osamostatnění pouze pomohlo oběma zemím. Stejně tak pomohlo Slovinsku, když se osamostatnili od dináru, pomohlo Estonsku, Lotyšsku, když se osamostatnili od rublu. Pokud by Řecko nemělo do budoucna být jenom takovou ubohou provincií a postupně další země, jediné rozumné je vrátit se k vlastní měně. Takže pokud my řekneme ne, není to pouze dobré pro nás. Protože co je principem svobody a svobodného obchodu? Že jakýkoliv kontrakt, ať je to obchod, nákup čehokoliv, nebo půjčka, zdůrazňuji dobrovolná půjčka, je taková, která je výhodná pro obě strany. To znamená, půjčka, která není výhodná pro nás, tak by nám měla napovídat něco o tom, že je něco v nepořádku. Chci říct, že my, když jim nepošleme ty peníze, tak tím prospíváme nejenom sobě, ale prospíváme i jim. Pouze oni chudáci to nevědí. A poslední věta, kterou bych chtěl říct. Pokud to náhodou dopadne tak, že vláda nevyslechne to, co je přání nás, občanů České republiky, pokud raději vyhoví krátkodobým zájmům Angely Merkelové a prezidenta Sarkozyho, kterému jde nepochybně jenom o to, aby krach eurozóny oddálil až za horizont prezidentských voleb. Pokud tedy vláda tu půjčku schválí, tak myslím, že bychom v ten moment se měli chystat na další demonstraci a v ten moment před budovou České národní banky a prosit a žádat a podporovat členy bankovní rady v tom, aby tu půjčku neposkytli. A pokud vláda uvidí, že Česká národní banka nechce tu půjčku poskytnout a chtěla by změnit zákon, který by nasměroval devizové rezervy jinam, pokud by si chtěla vzít půjčku a požádala parlament o změnu rozpočtu, v takovém případě budeme muset být připraveni opět říci jasné ne. Tedy děkuji, že jste přišli, děkuji za to, že jste poslali premiérovi Nečasovi dopisy a že máte vůli zajímat se nejenom o své vlastní záležitosti, ale i o ty, které se týkají nás všech. Díky, předávám slovo Karlovi Zvárovi.